Niech by poprawił Souzen od Souzen a od Klizen. To on je zapomenut, ale naše slova stále žijí. Připomínáme si to zejména dnes, kdy ze dna pražské kavárny vylézá hydra kontrarevoluce, aby udusila vše dobré, vše zdravé, aby pošlapala výdobytky pracujícího lidu a zmařila naše dobré sousedské vztahy s našimi ruskými a čínskými přáteli. Náš lid nedopustí, aby někteří váleční štváči a dobrodruzi, Kazimíři a Kazisvěti, znesvěcovali vše, co je nám svaté. Náš stát není kabaret, aby se stal terčem nepovedených pamfletů nebezpečných individuí typu Uhla. Naše lidově demokratické zřízení si rozvracet nedáme. Parazity na těle dělnické třídy odklidíme na hnojiště dějin. Proto vynaložíme všechny síly k ještě většímu pracovnímu úsilí, vypětí a novým tvůrčím činům. Ahoj, čau. Soudruzi, své závazky splníme a překročíme. Ať žije náš jednotný pracující lid. Pod vedením strany a vlády vpřed ke šťastným zítřkům. Ať žije náš lidově demokratický Kocourkov a Hulvátov. Pěkný den, je to